jsem studoval pro papír a společenské uznání a právě proto už nechci, aby to někdo dělal taky jako já. Ahoj, jsem Pavel Filip, hlavní organizátor vzdělávací platformy Rise and Shine a jsme právě tady, protože mě baví lezení po horách, baví mě bajkování, baví mě běhání a kromě toho taky organizování konferencí. A proč to dělám? Protože jsem studoval pro papír a společenské uznání a právě proto už nechci, aby to někdo dělal taky jako já. A právě proto i šestým rokem pořádáme workshopy, coachingy, networkingy a konference osobního rozvoje, kde mě baví se potkávat s inspirativní osobnostmi, jako je třeba Kazma Kazmič, Adela Banášová nebo Petr Ludvík. A myslím si, že to bude zajímat i tebe. Proto se mrkni na to nejlepší dole v popisce Best of Rise and Shine. Ahoj.